Extrémně nafouknuté pneumatiky a taky extrémní kola, protože kvůli průchodnosti terénem jsou upravené speciálně podvozky, uzávěrky diferenciálů, navijáky, bezpečnostní rámy a další expediční výbava. Tohle to všechno je teď možno vidět zhruba čtvrt hodinky na Sýtné. Na každém voze jsou stovky hodin práce, jak jsem si tady poznamenal, jak jsem se však ptal. Jinak více se, milí posluchači Rádia Relax, dozvíte víc z našeho vysílání každý den v 11 hodin, kdy budou živé vstupy z cesty, anebo na internetové adrese www.offroad-kladno.cz. Takže zhruba v 16 hodin vyráží velká výprava, projedeme Kladno. Z výpravy, která startuje směrem do Rumunska. Takže kluci, komu patří tady ten červený Jeep? Říkáte správně, je to Jeep. Tady už máme majitele. Co speciálního před cestou do Rumunska jste tady na to museli upravit? Tak blíž tady k tomu mého přenosnému mikrofonku. Dobré odpoledne, takže tady na dvoutě je víceméně všechno upravené z těch věcí, které neupravit nejsou. Kdyby kratší vyjmenoval, ale jak vidíte takhle od pohledu, tak převážná část je na podvozku, kde díky velkým pneumatikám muselo být kompletně upravené zavěšení a pérování tady toho podvozku, takže to je zásadní změna. Potom samozřejmě doplňky v podobě předního, zadního navijáku, lednice a dalších maličkostí. Lednici to má taky, já se dívám, že je to hodně vysoký, kolik projedete, jakým brodem projedete, aniž byste udusili motor, takže jak hlubokou vodou nebo bahnem můžete projet s tím Jeepem. Víceméně je to daný jenom tím, jak vysoko se vytáhne šnorchl sání pro ten motor, kde dneska je v 1,20 m, takže myslím si, že tady ten brod by to auto zvládlo. Je to vaše první výprava do Rumunska, nebo už jste tam někde byli? Tady s tím autem jedeme vlastně třetí expedici, už je to třetí ročník, takže už máme zkušenosti a myslím si, že auto i vybavení je vychytaný, takže všechno se podaří. Museli jste použít naviják, když jste tam byli předchozí ročníky? Většinou hledáme takové cesty, které tady to použití toho navijáku vyžadují, takže je to na denní pořádku. My jsme před chvíličkou v rádiu říkali, že jedete konkrétně do oblasti úplně na jihu Rumunska, Banát. Jak je to daleko tady odsud? Jedeme na Bratislavu, potom Maďarskem, do Rumunska, je to řádově 1100 km po silnici, po dálnici. Plus potom jízda v tom Rumunsku? Potom už se jede zhruba 150 km po tamnějších silnicích, okreskách třetí třídy, což je polní cesta, tam už začíná ten pravý offroad a ta nedostupná cesta. Takže celkem zhruba 3000 km. Říkali jsme taky v rádiu, že tam vezete dárečky, konkrétně pro koho, pro jakou školu, nebo už máte vyhlídlou nějakou? Školu máme vyhlídlou, je to škola v Robensku, která patří k těm menším, vezeme tam malý dárkový předměty, CDčka český, nějaký míče, tušky a podobné maličkosti. Já tady mám poznamenáno, kolik aut pojede, takže 3 Jeepy Wrangler, to jsou tyhle, to je červený, žlutý a stříbrný Jeep Wrangler. Pak tady máme Jeep Cherokee, to je tamhle ten větší, a za mnou jsou ještě 2 Toyoty. A tahle vypadá docela brutálně, který z těch aut má největší šanci na přežití v nejhorším terénu. Já bych to typoval, buď to tamhle ten stříbrný Jeep, anebo tady tahleta Toyota. Tam mi přijde jako, že je hodně vysoko, pneumatiky má správně nafouklý, nahoře mají nafoukovací postel, takže jsou připraveni na všechno, pardon. Je tomu tak, tady ty 2 auta mají asi největší předpoklad, ale zase jsou nový, relativně nevyzkoušený, takže uvidíme, jestli se osvědčí novinka nebo vyzkoušená kvalita. Takže my jsme říkali, že v 16 hodin startuje tahle ta výprava do Rumunska, tak se uděláme maličký okruh a jestli jsou tady ty piloti, jste zvedněte ruku, kdo je tady, tak se můžeme pozdravit do Rumunska, z Kladna, zdar, ahoj! Takže děkujeme za pozornost a vyrážíme na cestu po Kladně. Radio Relax mediální partner, vidíte, že všechny ty terénní automobily mají samolepky, takže každý den poslouchejte Radio Relax, okolo 11. hodiny budou živé vstupy z Rumunska.